Kopřivnice hostila druhý závod přeboru jednotlivců nové plochodrážní sezóny. Ten první ovládl právě zdejší jezdec Jan Macek, který chtěl před domácím publikem potvrdit skvělou formu z úvodu sezóny. Tak příprava pořád to samé dokola, doma je doma, stres je stres, chci to vyhrát. Ten minulý závod jste měl přeci jen trošku štěstí, díky tomu, že vlastně kvůli tomu, že soupeři odešla motorka, tak dneska doufáte, že nebudete potřebovat štěstí, až si to sám vyjedete? No je to lepší, když si to člověk sám vybojuje, je to hezčí a já doufám, že všem to dneska pojede a budou pěkné závody. A vy jste se nakopl do formy, ještě za reprezentaci jste teď v Německu vlastně úplně zaválel, tak cítíte, že jste teď, jak by se řeklo, v primu? Zatím to cítím moc dobře. Mezi favority závodu patřil také mladý Jaroslav Vaníček, který před 2 týdny na domácí dráze na Markétě obsadil 7. pozici. Jaroslave, závod dneska v Kopřivnici, tak jak jste se připravoval a jak se cítíte před závodem? Při tréninku jsem zjistil, že dráha je úplně super, připravili to dobře, navazaný na závody jsem úplně nejlíp, jak to jde a snad je vyhraju. Je to začátek sezóny a ta pauza přeci jen je taková delší většinou, tak těšil jste se a těšíte se, pořád máte v sobě ten adrenalin, který vždycky je na začátku sezóny, když má člověk ještě hodně energie? Je to tak, ta pauza je opravdu někdy až nekonečná, ale dá se to zakombinovat jinýma věcma, dají se do toho třeba jezdit na motocross nebo různý prostě jiný aktivity, ale plochá dráha je plochá dráha a ta je vždycky nejlepší. Jan Macek nebyl jediným domácím jezdcem v závodě, neboť v něm startoval také Radek Bambuch. Ten vynechal první závod kvůli přípravám na maturitní zkoušku a proto byl na závod patřičně natěšený. Doufám, že přijde spoustu lidí nás podpořit. Je to i na té motorce vždycky lepší pocit, když vidíte, že tady je spousta domácích, kteří vám fandí. Vy jste minulý závod vynechal, pokud se nepletu, na Markétě kvůli maturitě, tak co maturita, příprava, dopadlo to dobře pro vás? Jo, dělal jsem praktickou maturitu a tu už mám teda hotovou, snad úspěšně, to se dozvím až 22. tuším u ústních. Ve startovní listině byli uvedeni také 2 slovenští jezdci, Jakub Valkovič s Filipem Kasanem. Právě Jakub Valkovič je sice jezdcem Žarnovice, ale v první lize družstev bude letos hájit barvy kopřivnického týmu. Tak dneska som prišiel do Kopřivnice, mám to tu rád. Dráha mi tu sedí, takže budem sa snažiť o čo najlepší výsledok. Tak nechcem nejak predbiehať dopredu, ani nikoho podceniť, ale budem sa snažiť, ako to len pôjde. Je začátek sezóny teprve, tak příprava byla povedená, a nebo ještě je pořád co zlepšovat a co vypilovat? Tak myslím si, že stále je čo zlepšovať. Momentálne nemám takú formu, ako by som chcel, no tých pretekov nie je tak veľa. A dúfam, že sa to zlepší, no budeme na tom pracovať. Závodu se nakonec účastnilo pouze 13 jezdců, protože Daniel Halamka s Janem Hlačinou se z účasti na poslední chvíli omluvili. První 4 rozjížďky nepřinesly žádná velká překvapení a papíroví favorité si v poklidu dojeli pro 3 body. Především Jan Macek hned při své první jízdě ukázal, v jaké formě jej zastihl začátek sezóny. Na 7. jízdu závodu nebude vzpomínat v dobrém plzeňský Štěpán Melč, který bez cizího zavinění upadl. Naštěstí se mu nic nestalo a v závodě i poté pokračoval. Favorité potvrzovali svou formu a tak se po 8 rozjížďkách drželi na čele závodu Jan Macek se Slovákem Jakubem Valkovičem a v těsném kontaktu za nimi pak také trojice Jan Jeníček, Jaroslav Vaníček a Matouš Kameník. Jednoznačně nejnapínavější souboj nabídla 9. jízda. V ní se utkali do té doby 100% Jan Macek s Jakubem Valkovičem. Ihned po startu šel do vedení Jakub Valkovič a Jan Macek na něj celou jízdu dotíral. Zkoušel to zprava, zleva, až nakonec zvednul všechny diváky ze sedaček svým perfektním manévrem při průjezdu cílovou rovinkou, kde se prodral před slovenského jezdce. Macek si tak připsal znovu 3 body a odskočil všem zbývajícím jezdcům. Co se stalo v té 9. jízdě? Tam to dlouho vypadalo, že budete druhý a nakonec ten finish byl úžasný, tak když jste našel ty síly?
Hele, tak start byl špatný, už od startu jsem věděl, že jsem špatně odstartoval, že to prostě musím si načíst a musím být rychlejší, protože jsem to chtěl dneska vyhrát, tak jsem musel. A našel jsem tam skulínku, Kuba mi tam nechal skulínku, tak jsem to tam zkusil dát, aby šlo to, prošel jsem tam a bylo z toho první místo. V dalších rozjížďkách pak vyhráli opět Jaroslav Vaníček a Jan Janíček a tak i nadále bojovali o stupně vítězů. I proto se diváci těšili na 14. rozjížďku, ve které se na start postavili právě Jaroslav Vaníček s Janem Jeníčkem a se žlutou přilbou také domácí Jan Macek. Všichni jezdci věděli, že tady se bude lámat chleba. Jan Macek si tentokrát chtěl vybudovat bezpečný náskok hned v prvním kole a to se mu také povedlo. Za ním se sice statečně držel Jaroslav Vaníček, ale Macka už předjet nedokázal a domácí jezdec tak byl před svou poslední jízdou velmi blízko dalšímu vítězství v sezóně. Předtím však byla ještě k vidění 18. jízda a v ní souboj o druhé místo mezi Valkovičem a Vaníčkem. Právě druhý jmenovaný věděl, že pokud chce slovenského závodníka předskočit, musí být v cíli dříve než on. Nervozita před jízdou by se dala krájet. Nejprve byl kvůli předčasnému startu diskvalifikován Štěpán Melč. Poté ještě musel rozhodčí před startem upravit postavení Jaroslava Vaníčka, který si vybral startovní pozici co nejblíže svému soupeři. Vaníček využil i hned po startu vnitřní stopy a sebevědomou jízdou si dojel pro důležité 3 body, kterými dorovnal svého soupeře a vědělo se, že bude k vidění minimálně jeden rozjezd. Toho se rozhodně nechtěl účastnit Jan Macek, kterému k jistotě prvního místa stačilo dojet v poslední jízdě nejhůře druhý. Jako soupeře měl při své poslední jízdě velezkušeného Jaroslava Petráka a také dalšího domácího závodníka Radka Bambucha. Jan Macek nedal soupeřům šanci a od prvních metrů byla jízda v jeho réžii. Poslední kolo závodu už si pak mohl užít společně s fanoušky na tribuně a v ochozech Kopřivnického oválu, kterých se zde sešlo přes 1000. O druhém, respektive třetím místě se pak rozhodovalo v rozjezdu závodu mezi Jaroslavem Vaníčkem a Jakubem Valkovičem. Vaníček si na svého soupeře mohl věřit, neboť mu v 18. rozjížďce nedal sebe menší šanci a také v klíčovém rozjezdu o pořadí to byl mladší z obou závodníků, který měl navrch a zakončil tak kopřivnický závod na druhém místě. Slovák Jakub Valkovič se musel smířit se 3. pořadím. Vy jste se tam dlouho chystal vůbec před tím rozjezdem. Je to vaše taková technika a taktika se přichystat na kraj té vaší linie a potom si dobře vyjet, protože i soupeř s tím nebyl dlouho smířen, že si chystáte skoro úplně na tělo k němu. Je to určitě ho to rozhodilo podle mě, já jsem na tohle zvyklý a ono, když jsou opravdu vedle sebe ty lidi a bouchne zelený světlo, tak pak už to je o nervech a myslím si, že ho to rozhodilo, myslím si, že ho rozhodilo trošku i to, že jsem si dával na čas na přípravu, ale to byla moje taktika a vyšlo to a myslím si, že i kdybychom stáli od sebe přes celou dráhu, tak bych ho furt předjel. Jakub Valkovič dneska 3. místo, Jakube. Je tam trošku zklamání na vaší straně po tom, co jste vlastně byl krůček od toho porazit Jana Macka v té 9. jízdě? Áno, tak mrzí ma to, pokazil som nejaké jazdy, hlavne s Honzom Mackom, domácim pretekárom. A potom tiež posledná jazda mi nevyšla, zle som odštartoval, takže stratil som 2 body. Mrzí ma to, no mohlo to byť aspoň to druhé miesto a nakoniec je to 3. aspoň, no. A tady už je pohled na 3 nejlepší jezdce kopřivnického závodu přeboru jednotlivců. Honzo, jak se jelo a jak se cítíte po tom dalším skvělém vítězství? Tak cítím se skvěle, bylo to parádní, motorka jela, my jsme fungovali, dráha byla krásná, rychlá, myslím si, že skvěle. Další závod se v Kopřivnici pojede 4. srpna, kdy je na programu finálový závod mistrovství republiky jednotlivců.